have it, lads. We are out of here. Laying down a smoke. To užili, zahráli a ne, abyste byli vyklepaní, jo? Takže nádech, nedívá se na to 900 lidí, nebo kolik tady je teď dohromady. Úplně na pódu, jo? No, tak představ si, že je tady taky nula, jo? Hrajeme si jenom jen tak, jo? Protože taky streamuju, na ten okamžik jsem musel zapnout stream. Jo, takhle, tak zdravím na stream. Já ti tam tak řekni jak a oni ti tam lidi přijdou pozdravit. Bandit, tak jako na Twitchi, Bandit? Jo, tak běžte ho pozdravit, že... Jinak tenhle kvasný balon, který používám, tak mám z tvýho shopu. A hoši, hlavní pravidlo, tak to znáte, a hlavně mluvte, jo? Kámo, i co... Přesně bandite. Prostě buď dávat killy, anebo komunikaci hlavní. To je přesně ono. Hele, jsou tam jako 3 desítky minimálně. Co máte za levely na Faceitu? Dvojka. No. Asi 9. Pláže, ty jsi 9, jo? Jo. A Davik? 9. Tak to zase tak nebude špatný. To je v pohodě. A Langoš, ty máš co? Čau. Já mu založil Faceit a tam jsem skončil. Založil jsi Faceit a u toho jsi skončil. Dobrý. Jak se tam mapa jmenuje? Cash. Sache.
to Jinak ty- dejte, zmačněte tečka red, jak jsem to udělal já teď. Jo. No, to teďka asi nenajdu, no. To já už si nepamatuju ty pozicky. Bčko, Ačko, na mid musí někdo chodit, no, to je taky těžký. Jo, kam to píšu? Já to píšu do koncové, no nic. No tak no, zkusím nějak orientačně říkat, protože přímo ty pozičky fakt už nevím. To je, to obnovíme během hry. Jak jsem si v pohodě, jako já jsem teďka stával tím speaker, takže... Jo, si slyšet nádherně. Líp než jako kdokoliv z nás k těm hrou. Vždycky jako vazí někdo, umlá tam vole, si slyšet clean. V letní tečka ready a rozjede do? Dali jste všichni tečka ready? Já jsem dal. Jo. Já si zmenším hůl, tak kdyby něco zběte. Já nevím, jestli jsou ready. Jdeme na to, nože. These guys don't have a chance in hell. Máme náš nože už, jo? Levý, pravý. A vyhrajete souboj, když budete rychlejší. Jdem? Pojďte doleva, jo? Teď. Na střed? Nevadí, chlapi. Jo, počkejte, ještě už nehrem. Hele, je to by the way jako té mapa, jo? Uvidíme, jestli to znají nebo ne. Martin chce prostě 10 sabů, kámo. Úplně to z něho cítím. Ty vole! Tak jo, good luck. Tam někdo stream sniper, určitě řekl Redim. Roman řekl, že to teďka témapa na streamu. To je úplně jasný. Nic, Zoši. Běžte 2 na mid a 2 na, já si vezmu sám Bčko, jo? Okay. A nějak se jako tam domluvte, no. Jdu na mě. Jo. Vrát na sajtu z defaultu. Emma JKILL 1338 díky za follow. Takže A. Před B A čistý. skvíky Lukas. jdou. Kviky. Je to Ačko? Vypadl. Ale asi fake. B. Bčko. Jsou na B, jo, hoši? Mid. Jeden mid a dva v sajtu, no. Jeden na Ačku je. NT. Nevadí. Říkejte kluci ještě počty, jo? Řekli jste skvíky a já už jsem začal stahovat a kdybyste řekli, že tam je třeba jenom jeden, tak to jsem zahrál ještě o něco líp. A nevadí, v pohodě. Na mid vždycky, pojďte sem, já vám ukážu, musí někdo chodit a házet tam ten smoke dolů, jo? Takhle. Víte, ne? Pej. Kdo chodíte na mid, tak tam hodíte i tenhle smoke, takhle. No, běž na Bčko žlutý a... Nahoře, na Ladno midu. jeden. 2 na midu. Venty. Venta. Vyšel main jeden. Venta dead. B čisto. Nevím, jdou mě ze 3 směrů. Main, side, short, dupal. Jo, ty kámo. Sajtu už. Pojď to vyhraješ, Langoš. Nice. Bojuj. Tak bojuj, ne? Jo. O mě.
Dobře. Je v sajtu, no, tam vlevo. Musíš jít, jinak nestíháš. Enty. No, chcem koupit, jako, asi budeme muset, že? Hoši, musí někdo chodit na ten mid a smokovat to tam, jo? Já budu chodit asi na B nebo nebo nevím kam mám chodit, no. Musíte se nějak domluvit. Já to smokuju ten mid. A oni ti vám můžou chodit přes ten boost, že jo? A tak. Laying down smoke. Laying down a smoke. Pojď na midu. Boost. Langoš, zůstaň tady, jo? Buď jenom v sajtu, já ti tak budu pomáhat, jo? A ne, ať tě neslyšou v tom sajtu, jo? Koukám ti dolů, jo? Z QV Dugay. Tam. Smoke na Ačku jeden. Běž, no, budu pomáhat na Ačku, no, pláže. Koukám ti dolů. Mainu jeden, minimálně. Slim ti ventu. Neboj. Switchi mě tu. Na midu. Jdu na Ačko, Dva jo? main, Ještě ještě jeden. Ještě jeden. Je tam ještě jeden, 2 na midu. A Ačko co? Jeden byl v mainu. Šel back, ale. Do ventu. Je na blízko. Dobrý molot. Venta. Nepouště Langoš to Bčko. Okay. Já právě jsem jako všude, ale to Bčko musí držet takhle. Pojďme už. Laying down a smoke. Na midu, dole. B, kámo. Koukáš se mnou? Na Bčku 2, jeden má 10 HP. U venty jeden a Jeden má 10 HP ještě. To byl on. Nice. Nice. Může být ve smoku, bacha. Sajtu. NT. nevadí. 96 v jednom, ty pičo. Hodíš mě vypo, pane pláže? Yes. Já ti hodím memku tady. Počkej. Já jdu sám na Belangoš, běžte normálně 2-2, jo? Já to zkusím vzít to Bčko nějak sám s VIPem. The stay right here is where we end this. I wanna wish you Merry Christmas. Throwing smoke. Throwing smoke. Grenade out. Smoke. Lež na midu. Smoke na mid. Můžu to dostat k ventě. Venty nemůžou, ne? Ne, za to ne. Grenade out. Dead před B. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Dead před B. Nice. Fire in the hole. Jsou před B, no. Teď tam. Já to stahuju, jo? Sáčka. Do B, kámo. Otevnem. Jo. Nice, borci. Vypo v sajtu, zkus ho vzít. Nice, good job. Let's go, hoši! Jejda. Cigi, hej, caga, hej, cigi, caga, hej.
Hele, pustíme teďka ten mid, jen ho smokni, buďte 3 na, nebo tak tam někde tam. A pojď se mnou, Langošu, já tě vysadím do venty a uvidíš, jo? Pojď za mnou jenom tady takhle. Počkej, Je tam v toxiku? Pikl jeden. bacha, Mají zbraně, teda pistolky. side, Jde malou. A kačku malou. jsou v sideu. Trefy by to letělo až dolů. A, bude. Uven, Default. Anty. Tam jsem ho nečekal. No. Oni budou rašovat, vole, prostě. Jsou dobří, vole. Hodíš mě vypozas, Juvy, já ti hodím mašinku. Jo. Sorry no, Langoš, já jsem asi nevěděl, že se bude rašovat. Já jsem nechal 4 HPčka tomu jednomu tam. To je škoda, no, já jsem přišel. tam hodil Hčko do sajtu někomu za 34. Já tam jdu zas s tím vypem. Grenade out. Throwing smoke. Grenade out. TB, Ty vole, sorry. Jo. Na boostu? Laying down a smoke. Kotka na boostu, jo. Když to flashnou ten mate? Nebo to... Dobrý, běží No. k midu z midu. Ačkovi. A je bomba. na borci. Nahitovaný na A, jsou tam 2. Deploying flashbang. Oba, jo? Jo, oba na A. Jeden nahitovaný. Jsou v sajtu. Taku. Jeden na mainu a jeden ve štěrky. Nice. Main. Main last. Jedna. Pojďme do midu. Je to obcházet. Musí pro tu mainu. Nice, borci, výborně. Vypomejte doprava, když utíkej doprava, dobrá, ještě do... Jo, nebo tak, no. Jo, kurva, no. Pěkně. Oši, běžte teďka 3 na B. Věřte mě, podle mě tam budou rašovat, běžte 3 na B. Já jdu sám na Ačko s VIPem a tak no. Pěkně, borci, good job. Budu to dát ze sajtu, jo, to Bčko. Nějak si tam domluvte, no, oni tam jako hulej, tak si tam nějak zapalte si to, znáte to. Ty si ten mít smukni, pláže, a pak když tak za mnou přijď, jo. Push mid, smoke mid. Mid. Pušel mid. Šu na tebe. Chat už letí. Ještě jeden. Throwing flashbang. Je. Smoke. Throwing a grenade. Potřebuji immediately pomoct. Throwing flashbang. Můžu jít před B? Jeden je ve dveřích, druhý je na slušarku. Lás dveře byl. Mám bombu mid a druhý nevím. Dveře. Laying down some Ale mohlo jako odejít, no. Koukáš Nevidím tam, ho bratře už, můj? Jo, nevidím ho. Tak buď je schovaný, je to spike, no. Flashu mid, bacha. Držte si ten mid, kluci, a... My máme to Ačko a easy peasy. Jako jestli je vynalézavej, tak stíhávám běžet ještě do Bčka dozad. Já kontrolu Bčka. Dobře, pane pláže. Pěkný hold midu. Děkuji. Good fucking job. Je před B. Koukám tam s tebou. incendiary. Nice. No, pěkně. Martine! Good job, Davčo. Good job, Davčo. Ale tak vyhulili mid, no. Čekal jsem, že vyhulej to Bčko. Běžte tam zas, jakoby, pane pláže, to bylo dobrý. Hele, já beru flashe, běž na ten short, když takhle vyhuluju ten mid, teď to budu flashovat jakoby doprava na tu střechu a můžeš je pikovat, jestli si věříš. Yes, Jo? yes. Let's go. Běžte zas vy 3 na to B.
dupou před B. Jeden tam Koupil dupou. Jeden tam dupou před B, jo. Dead mid. Já tahám z dveře, jo? Yes. Vyšel. Počty. Pušou. Další dva, borci. tři, tady jsou. Ještě jeden určitě, ještě jeden Tady je určitě. to čistý, jo? Běž. Klidně z toho midu jim běž pomoct, nebo přes ventu můžeš jít. Já už jsem to backnul úplně. Incendiary out. Já teď na to mít ještě. Grenade out. Tohle je to zpátky toxic. Flashbang Můžu out. flashnout main. Deploying flashbang. Mid, vyběh. Oba dva, ještě jeden. Běží ventu. Ty pod ventou. Má bombu? Dupe na midu. Má bombu. Máčku, kámo. Pojďte nějak spolu. Nice, pěkně, Jo, Davčo, pěkně. výborně. Good job, guys. Good job. Davčo, můžu potom drop? Plus Jo. A jedničku nebo až čtyřku? jedničku. Dík. Pojďte teďka jdu já s VIPem na B sám a běžte zas 3 na A a plážemi a pomáhejte mu už tak na tom midu někdo, jo, chlapi? Takže se 3 na Bčko, jo? Na A, teď na A, teďka. Smokněte si ten main nějak. Jeden hrajte v sajtu a teda znáte do. Laying down smoke. Domluvte se hlavně. Zase tu. Heaven, Ještě pomoct. 2 heaven. Laying down a smoke. Fire in the Můžu hole. flashnout main, jestli chceš. No, to Throwing smoke. Flashu. můžu jít do venty. Můžou, no. Venta není moc zbytá. Já to jdu na Bčko, já jdu na Bčko. 2-1 na spikem, jo. Throwing flashbang. Můžu být ve ventě? Může, no. Ne, není moc zbytá. Běž na to Bčko, Davčo, jo? Jo. Ty vole, tak to sorry, no. Před B ještě jeden. A před B ještě byl, či? Mid jeden na Já se dívám, vole, kámo, do píč, jdi do kundy, vole, jaký mto, vole, mátový čaj. Throwing a grenade. Před Bčkem dupe. Dupou oba. Já rotuju. Já jdu dozad do Bčko, tak to tam zkušu tyčet. Nice, to byl mátový čaj. Nice, Davčo, pěkně. Dobré. Já mu nechám 2 Já na prostě tom furt midu. jenom běhám do midu, do Ačka, do To Bčka. jak já Furt, jsem si ho lekl na tom Bčku vždycky mě vylezou tam, kde já nejsem, já tomu nerozumím, jak to dělá. Raidím třeba, kámo, jsem na B, nikdo tam není. Od dupu na mid a nenou mám Raidima na CD, super, prostě game read. Dobrý Na raidem, 100%. jak kupuješ minový trenky, jenom tak mimochodem. Raidim prostě, dobrý read hry. Deploying smoke. Koukte si pod ventu. Běž to vytáhnout to Bčko, Davčo. Nechám si tady smoke, jo? Je tam, počkej! Je Mainu, tam, mainu tam jeden je- nebo 2. utekl, jdou do Bčka. Můžeš to tahat, Ačko jsou tři mid. do Ačka teda, no. To na sejtu už, jo. Na defaultu už. Máme dost peněz, jako můžeme tam dojít. Grenade out. Flashu na tebe, Romy. Pod ventou ještě na midu. Ještě jedna. Pálím. Tak hoď dozad. Děkujeme. Nevadí, hlavně je to téma pauš, úplná pohoda. Můžu drop, prosím. Tady máš. Díky. Můžu dropnout vyplo asi. Jo, máš, dobrá. Já mám. Hele, běžte zas 3 na B a zase otočíme, já jdu zase plážem na to Ačko, jo? Pláže já zkusím vytáhnout Come on, let's go. zkusím vytáhnout dveře, jo? Throwing smoke. Deploying smoke. Grenade out. Push mid. Pod ventou. Dupou před B. Throwing fire. Jménu dupe.
Mainu dupe jeden, jo? Pláže, vem si to Ačko. Jeden je před B, jo? Jeden do Jo, a jeden je před A. Už není už na náhodou? Mám tady cross smoke. To na tom, a ještě C. Dead, no. To on? Jo. Já to stahuju, jo? Náčko jeden, Jo. to je vlastně z midu. Počkej, u auto. Nice, borci. Super. Good half, bliať. Hele, dobrý, je to téma, takže hoši, teďka si prostě musíme věřit, normálně jako běhat a střílet takzvaně. Bum, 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 bum. Tak ty umíš smoky, ne, Romčo? No. Pamatuješ si ještě něco. Hele, hoši, jednoduchý. Pláže jde se mnou do mainu a běžte všichni do dveří, až vám řeknu. Tak vy hulíte normálně z těch dveří, otevřete a z těch dveří musí vyskočit, jakože chápeš, jakože jak zajac. Jo? Ať jakoby on... Takže vy jdete main a my jdeme dveře, jo? Jo. A z těch dveří vycházíte, až řeknu 3, 2, 1 teď, jo? Já tam hodím takový flash a prostě vyskočíš. Pláže běž doleva za tu bednu tam, jako já nedup. Jo. Jste ready? Čekejte. Píšuju a běžte, teď. Vidím piču. Deep CT. Typ se tu. On na hovno. Tady to jeden. Tam nejdu. Jedna v jedna, aha. Ten má možná dost málo. Jaký to byl? Škoda, že mě ta hra nejde dovolit tam vyskočit do píče! Sračka vyjebaná! Tam mi to prostě normálně, nevím, nejde. Ach, Ježkový zraky kolik měl? 46. Nevadí no, unluč go. Berte Deagle, hoši, a jebněte jim za jedna. Škoda no, jsem měl vyhrát, vole. Jde Agle, vysejte mi někdo na boost tady. Chlapi. Chlapi a děvčata. Blbej molotov hodili. Port jeden. Cool. Bombu nemáme, jo, do tebe. Jež dobrý, má to výčaj. Podevneme ještě. Už jsme tady. Ačko je čistý. On je někde na školu. Už není. To tam dá. Enty. No a jdem. Hoši, já vám smoknu mid, normálně tady rovně, když poběžíte. Pláže běž do mainu, normálně do Ačka. Budeme, hoši, vyhulíte mid, já vám hodím takový smoke a flash, ještě mi hoďte někdo flash, prosím. Plus. No. A vyhulíte mid tady spodem a já vám to flashnu a běžte do shortu a pláže, ty pak půjdeš to. Jo. Ale musíš utíkat, brácho, jinak to nesmouknu. Počkej, Langoš, chvilku to stopí a mě tady dostal jsem blok. To máš Běžte, otoč se, je tady otoč se. molo, je tady Jo. molo. Tak jak to dohoří, jdete, jo? A jde Máme, vča. máme tady smoke. Nevadí, on dostane flash. Lup letí to. Vytáhnu ten main. Jsou tam dva v tom midu. Throwing a Molotov. Ne, co bych řekl, ale zítra bych neměl na čím streamovat, šel bych na kick, ty píčo. Tam musíme to vyběhnout hned do toho midu, to je těžký, no. On byl schovaný v tom smoku, no, takže tam byl... Tam si to když tak uhasit, no. By the way, jsou to trotli, bo tam se v životě molotov jako nehází, ale to je jedno. Tam se háže nejdřív smoke. Follow the plan. Já to vyběhnu znovu, pláže, pojď se mnou, já takhle smokuju.
Flashu, jo, nesmoku. Kučo 3 na midu. Má to vejča, jeden je dobrý. Kolik to máme? 4-2 nad Martinem? Prdele, to nesmíme prohrát, chlapi. Zahaj ti z Bčka. Prostě heavy potel s VIPem. Jo. Vigario Leviosa. Prostě já dostanu jedničku a nevím odkud. Prostě ní dostanu. If they so much as touch our hair, they will all die quickly. Nějaké plány. Počkej, smoku před B, takhle tady. Grenade flashbang. Krásná souhra. Grenade out. Ne, raidem, bacha. Palem box. U auta? U auta je? To je tady možná napravo, bacha, jo? Raidem 2. Když to vyhraješ, tak udělám 10 kotoulů. Abyste jim ať mě nechají. Pojď pláže. Máš na to. Nemám. Dobře? Už na to nemáš. On totiž myslel na tvoje zdravý, abys nemusel dělat 11 kotovů. Jo, no tak to bych se právě protáhl, ne? To by právě bylo dobrý, vole. Hele, vysaďte mi někdo na běžte někdo před B, někdo do dveří a do mainu, vysaďte mi na bus, já zkusím ho seknout na midu a tam chodí mátovej čaj. Throwing smoke. No, Davčo, vysaďně, oběžte, půjdeme jak do Ačka. Flashbang out. B? Nazdar, Spike! No, že nahrám na to. D short, Tam auto. Frentu, no. jo, ty to držíš ten mid, sorry. Grenade. Spike dostal. No jasně. Usnul mi pod kolenama. Good job, Oši. Má to být čaj zůstavený. Jsem rád, že to pamatuju, ten chodí tam. Kde pak je nezbedník? A to je nějak zabugovaný tam a plno, chytá žebřík. Si držím to, pláže, dívej se, no tam. To bude ta radiace z toho Černobylu. Dobře, má to většaj. Pěkně má to většaj, 62. Potřebuji hodit. Chceš vypo? Ne, v pohodě. Zahrajeme to úplně stejná taktika, chlapi, jo, stejná. Úplně jako do podrobna. 2 chodí na B, 1 byl na midu teď a 2 na Ačku byli. Zase tam vysaď. Deploying smoke shield. Throwing flashbang. Díky. Do piče! Špatný ten, ještě jednou tam musím mít. Kurva! Počkej. Oni to zapálili ten boost, víš co? No, můžeš. A hodně ještě smoke, tady pak navrch, takhle. A molotov, prosím. Nice, pláže.
Díky. Grenade out. Aha, on byl dole. No. Pomalu do mainu. Jo. Já jsem schovaný ve smoku tady na midu. Má to čaj, ten je chytrej. Dívá se do Bčka, takže nefokusuje Ačko, takže na Ačku má 100 pro týpka. Jo, to bude on. Jdeme nejlepší. To je tak, vole. Ten kdyby tady proti nám nehrál a neporazil nás, tak by normálně nebyl. Hele, zkuste ho tam zabít nějak, no. Já jdu zas na ten mid. My jdeš tak kombo, Rome máš. No, já to. Já je klidně jako můžu vzít, no, nebo i tady. Hodím. Pojďme, hoši, pojďme do toho. Dead mid? Jsi molej? Asi ne. Ne, už jsem tady. Kde byl, On je v tom okně. Byl v mainu? Tak bude někde u vozíku teďka s tam. Short. Na lampě, na tom vozíku. To byl on. Pojď ještě jeden. Flashbang out. Viděl jsem to. Mid. Koukal menu. Nice. Pěkně. To jsem viděl dobře, nebo se mi to zdálo, že ti typek chtěl nadat kuchat nožem? To si viděl tak, že vedu nad Martinem 4-3, a kdo dá z nás víc killů, dostává 10 sabot a Martin prohrává 4-3. Tak můžu hodit, když tak jedna, jestli chcete, jak máte jutro. Takže vlastně vyhráváš, takže je dobrý. No, vyhrávám, ale teď udělám všechno pro to, aby se to tak už nestalo, víš? We will spill their blood today. Jsem ten mid piknout. Jo. Já ti Dobré, ho Bčko, flashu no. ten mid pláž, otoč se. Ty si to i totky před B? Tě Bez flashnou zase main, puštěj jestli zatím, jo? chceš. Tohle to každý kolo za ten smoke. Chceš flashnou main? Jo, můžeš. Ale jestli chceš, hodíš mě, Asi auto. U auta bylo. hodíš mě molotov a tak dostaneš do ven. Ještě smoke, no. Smoke. Otoč se. Vypaluju. Na hevno? Šu, dostaneš se do té ven. Na headshotu? Auto bude. Dostávám díru, ty vole. Oni jsou na Ačku. Dobrý, Ben Twist. Mají bombu, jo? A jak je Bomba. tam situace? Jsou u auta, Je v dva boxu. asi. On tady na mě jeden čeká. Nemůže na ní zádat, že ne? Nevím. U auta, Záda z Bčka. Auto máte clear, jo? nevím, co dělají, kámo. Super. Nevím, co dělají, kámo. Vím, že... Nevím. Very good. Da. Tak ale chromčo. Jo, čím déle se to bude hrát, tím víc musím darovat 10 sabů.
Takže je to 4-4 a dělají všechno pro to, abych jako se tady nasral ještě na Vánoce. A zase je to vyrovnaný, to je dobrý. No je to vyrovnaný jenom proto, že Martin se jde se Sabou. Tak by dávno si tam desítky na nás pohonili ego. Smoking. Throwing a Molotov. Flashbang. Jdeme mainu, na blízko, je na blízko. DTáčko, Dčko teda. Je tam AKčko, jo, Stevie? Tady tu, default. Ty pičo, vole. To tady dělá čurák jede. Ještě jsem se vám pozdravil, vole. Hele, pojď. Martin, musíš zabít Martina. No já ho nezabiju Je ze tam, 10 je tady životama. recluse, no, má vypo... Vezmeš tu bombu? Normálně dupej, jo? Kventnu. Nechtěl by jsem. Tak, jeden král je tady. Můžu drop? Martine, co se plazíš po té zemi? Martínku, dívej se dozad. Můžu drop? Prosím, kalach. No, sorry. Díky. Dám si arabesku. Máte nebezpečné něco zdravotní. To dá bomby. To bych ti poslal trade link. Vráceno, ty vole. Tady netahaj. Vlastně to, jo. Vytáhnu Budu dát plynu. Ventruma. Ti to otoč se? Kde? Na co je to proběh? Kde? Shield. Je vytažený na midu. Ačko je, jeden. Zrovna vytáhnu tech. GG. GG. Vyhráli jsme. Díky za hru. 5-4 to bylo, díky. Nevadí, oši, dobrá hra nakonec, kámo, ještě, že to drolili. No. Zahráli jsme si, ne? Jako mohlo to být to? Díky Mohlo to Díky být za hru. horší. Teď si ho zabil, jo, aha. vole. Hoši, úkol zněl jasně neprodat nad Martinem. No, máš štěstí, GG. kámo, vole. Už vole, GG. máš štěstí, vole, kámo. Proč? No, jen tak. Martina, No, proč ty se kerejci. splazil po té zemi s tím nožem? Hele, Martine, my spolu streamujeme hodinu a už mám zase hype train. To bychom mohli nakonec ještě tady vyhypit. Já to počkej supportnu. Když já ti dám 5 gift, tak to podpořím, nebo? Já mám jako Tady musím mít losovat hru s Márou, no. Takže jako můžem to vyhypit, ale já jdu rovnou To hype losovat. Doba pace, spajku. GG's. GG. Můžeš Dobrá tě cash, přidat co? do přátel na Steamu, spajku. Přidat si mě můžeš. Přidat si mě můžeš. Otázka, jestli to Martin. přijmu. Aha. Nevím, jestli ti to půjde, protože já mám možná po fulku, víš? Ale zkus Odešval to. jsem to. Měl bys to mít. 10 gift, to je W do Romanovi. chatu pro Martina, Dobrá, ty W do vole, chatu. 4-4. Jinak fajná hla oba dva. Protože Jsem tam vysral ty dualky, kamo. Měl jak 70 ve dvou. Sorry. Jo, Jak tam tebe- mě zbylo tak 10 HP. Chat, zapl jsem losování na další hru, tentokrát s panem Márou. A dalo ti to ne, do hype trainu, no dalo 92% podle mě, jo? No ano. Ale teď- mohli by se mi to někdo Wow. jako vrátit. Mohli by se mi to někdo vrátit. Jak to, že se to počítá do hype trainu, když je to náš hype train a ty si nerovala sama? Protože to dalo tobě a ne sobě. Cítím. Korvy, dlužíš mě 5x2, říkal, že když vyhráme, tak mám 5. Aspoň takzvaně splacených 5. Jsem vymyslel challenge pro nás a pro Romana a sám jsem mu prohrál. Ale nebyl zdaleko comebacku, vole. Ještě když to takhle jako řekl, Raidime, běž se nechat zabít, vole, víš co, protože prohrávám na to. A Raidime, tak jo. Čurák jeden, vole. Poslouchali hezky kluci. No, mě to bylo jasný. Trovníte, takže začali dropovat zbraně. No. To tak nebylo? Jo. No, dívej, už tam houká, vole. Smovky 20 gifted, vole, to ještě porazíme Romanaj. Pome. No nic, díky moc za hru. Taky díky, borci. Mějte se hezky. Čau. Čau, čau, ahoj. Langošu, kde seš? Stevie 2K, jo, spajku. User disconnected from your Ty channel. co? Stevie 2K jsem tam. Ty to máš rád odešel? toho, Ty máš rád Čuvyho? Jo, sledoval jsem ho hodně. On má rád skiny. Stejně jako ty jeho. Jo, slyšel jsem to, ale tak
bohužel nikdo není dokonalý. Prostě No to jo, hele, to jsou, po to bych se podepsal. Smovky, díky moc za 20 gifted, chat hodně tam W, z podpora Hype Trainu společně, že kamo, my to musíme zase jak na TikToku tady. Jinak bych chtěl říct, že mi Raiden dluží trenky, jo? Asi 3krát. Kámo, já jsem druhý v Q, chat je GG do píči. Ole, Martine, dáme rekord? Počkej, proč tam píše úroveň 12, Martine, se za skem jako, Jo, vidíš protože to? Smovky dal 20 gifted, protože to náš, ne, to je úroveň 4, vidím. Ne, ale jako rekord, že úroveň 12, co to je za skem? Když bylo 19, spolu jsme dali. Asi si to nepamatuje. No, Asi má stejnou paměť jako já. Jo. Asi jo. Taky Tak díky, co, Langoš, Pazečko. jak jsi zahrál? Se zahrál velmi dobře. No, to je hlavní. Nebyla to ta zlatá kapa, ta 19, to se do toho možná No byla, počítá. no, tam jako Jo, je možné, že to nepočítá, nepočítá, nebo no, že to je jakoby zlatý hype train, že to není normální, to je možné, no. Jo, to je true, vlastně my jsme normálně hitli jen 12, že jo. No a u zlatýho 19, no. Ty já musím myslet ještě ten subgoal, ty vole, já nevím vůbec, mi už napadá. To se jde teďka za mapu Cobblestone. Jo, chceš jít Langoši Nazdar zas? Nutrend. Jo, ale to bude ještě vyzmatený. Romčo, můžu si promnout trend u tebe, nebo nemůžu? Můžeš, já nemám nic to. Tak kdybyste třeba ještě někdo objednávali chat, trend.cz, GameSpike, 15% sleva, děkuju. Už nemám peníze, sorry. Ale jsou mega dobré věci. Já vím, Zdraví hlavně. A já to, To tam já je se třeba- taky odpromuju, jednu věc, co potřebuji odpromovat, ale jako je to pro dobro lidí, já z toho nic nemám, jako fakt. Čestný. Kdo registrujete SEU chat v CSku, tak pod promokódem BLADE máte slevu. Protože teďka jsou registrace začaly, takže máte někdo v plánu reagovat A do kdy jsou SEU? ty registrace? Do 12. První teda. To, že bychom poskali nějaký tým, to by mohlo být zábavný. Jako ty s náma? No s někým. No, je to taková liga, sranda, no. My hrajeme tu main, nebo co to je? To už je jako docela přepal. Jediný, co jsem byl nervózní, z čeho jsem byl nejvíc nervózní tenhle zápas, je, že jsem v Rumce Kometa Brno. Ti. To jsou bylo, maličkosti, to jsem z toho jsem se to normálně jsou vypnul maličkosti. lesem. A dneska zahraje Extraliga, ne? Protože Karlovarad jste chodili s šálama. Jo, dneska hraju, no ještě. Kým hrajou Vary? Počkej, Vary s Budějovicema. poslouchám Máru, co říká, hned přijdu. Vary s Budějovicema. Já už jdu RPit. tak Já- používej LP. Ale Vary asi vyhrál, má 1-0, 20. minuta. Tak jsem Ať se tady. daří. Kde jsi ty? Kde? Já taky. Teď jsem tady akorát dojel letadlem. Čeho chcete napsat? Co ten hype train bude ještě, nebo mám to livnout tady už TeamSpeak? Roman jsme mute, on ani nehyptuje, hype train nic nedělá. Romane, kurva, dělej něco. Bojuj! Pofim? Počkejte, že jako, kdo daruje teda těch 10 sabů, Roman nebo ty? No já jsem mu musel darovat. Jo. Jsem prohrál 6-4 na dueli. Je, že by to má Dobrý, tady na duel, aby to Mára nemá za zápas. chvíli dojde, takže pohoda je Romane, hoda. ale hypuj to, jenom já odejdu. Hypujem chat, 40 sekund do konce hype trainu, kurva. Ještě jsem se tě chtěl Dobrý Romane den. zeptat. Ty jsi chtěl něco o té mojí nemoci, jestli to chceš vyšet, jestli máš čas teďka. Jo, jako Mára to má 10, tak mám čas. Ty vlastně... Ale počkej, až dojede hype train, takže ještě 25 sekund. Doba. Pak to musíme do. Cash dobrá, kámo, bavila mě, já doufám, že to vrátí. Ale mohla by vypadat takhle, ne jak... A Natálko? Ahoj, Natálko. Není zrovna... Ano, pane. No dohráno, studio, Martine. Nic Nic nebude. dohráno? GG. GG. Tak chat, bylo mi ctí, bylo mi potěšením. Díky moc, že jsme se vyhráli, opět jsme Romana porazili, opět jsme ukázali, že jsme silnější komunita, teda a.k.a. Smovky. Jo, počkej, vy jste vyhráli jako takhle? A jo? GG, kámo.
Lidi. Tak já letím, tak děkuji Romčo, ahoj. Jo, tak dáme šťastný zase. svátky, asi se Taky, neuslyšíme, krásné taky. Vánoce, spoustu dárků, zdraví, šťastný. Taky. Tobě, celé Taky, rodině, užívejte. pozdravuj Káťu a až se zdraví, šťastný, čau. Díky i tobě, Taky, Martine. Martine, Papa, čau. pozdravuj. I celý chat od Romči, ahoj. Čau, čau. User disconnected from your channel. No, tak teď povídej, jaký je ten příběh. No vlastně mám tu svalovou dystrofii, což je nemoc se svalami. Blbě vyvinuté svaly, tím pádem se hodně namáhají a pobývám na to důchod. Se třeba jako když se ohnu, tak i když je mi 30, tak prostě cítím tu bolest. A furt, i když chodím do A je práce, to tak bolest se- jako jo? Někdy je hodně velká. A už to mám od narození. Svalová dystrofie se tomu říká. Ano, svalová dystrofie. Tak to jako přeju bratře jako vše nejlepší, ať se ti to vylepší nebo tak. A to je to SMA, nebo jak se to jmenuje? nevím, jak to je skladce. ALS, ne, je taky něco takového. To Ne? je víc. ty nemoci. Langoše, dej, musím zapsat, kámo. Kam? Hej, do toho, langušek, já teď zapisuju ty kuličky. Jo, a ještě tam chybím podle mě. Gerslík, Stokrát. 100krát, jo. Jo. Jo, 100krát, no. Michael Side. 100krát langoši, tam chybíš, tak je tam napíšu, jenom to skryju tu cenu, wink wink. 100krát. Jo, možná Tam. 67krát, teď si nejsem jistý. Aha, teda co? Ubačus. Spike 10krát, kam. Dám tam i toho Spikea, ne? Ať neříká, že to je prodaný. A moc to dělá, vole. Jak se Tam- tomu neste? To tam dává nějaký odkaz, vole, normálně. No, dává to odkaz na Twitch. To jak vypadá. To je kokotina, vole. To se tady někde musí oddělat, takhle, dívej. Co to je? Zavi 923, vole. Nevím, co to je. Ty jména ale kopíruješ z Twitche, viď? Ne, tady z toho feedu. Už to mám zapsaný. Už to mám. Tak, Langoš, ty chceš teda hrát? Tak možná tam klidně kus někoho jinýho. Jak chceš? O nic nejde. Jestli chceš. Dexter, nemůžu tě vzít, protože jsi moc dobrý, vole. Je právě ta chyba, vole. Tak, vole, RPčka ne, to tady nakup, ne, Dextro, ne. Za kolik jsi to nakoupil? Za 2 tikety jenom? No nic. Ale Dextro ne, že jsi to ty. Za to, že jsme jako to, hráli spolu SO, tak máš 10 000 RP tady. Jak to využiješ, nechám na tobě. To je jako tvoje výplata, Dextro. Takže bandite je to těžké, nebudu to nějak zhoršovat, budeš mít normální Dobrý den, život. Romanito, dobrý den, dobrý den. Čau, čau. Budu rychle vylosovat lidi akorát. Jo, v pohodě, máš čas. Ale, Romane, jak se to vezme? Podle statistik by jsem tu asi ani neměl už být. Takže Aha. asi tak. To zní dost divně jako. No, protože jsem se díval, podle toho ohení nemoci, tak se vidí, tak dožívají těch 30, víš? Takže už jenom to beru pozitivně, že tu ještě jsem. Tak se asi tak. Kámo, seš borec, jenom jsem ti chtěl říct jako... Kdyby z bandite jako někdy chtěl pokecat, jako tak, jako chápeš, kdyby tě něco trápilo, tak pověz. No, A držím palce jako do tohohle a myslet pozitivně hlavně, šéfis, OK? Jo, teď je spoustu věcí, co mě baví. Tady mě to baví, u Spajka mě to baví, tak... Hele, jako neznám tě úplně jako takhle jako IRL, ale už takhle jako z toho, co tady tak poslouchám, tak seš velice pozitivní člověk a člověk, co má skvělé hodnoty, takže neříkám ti to jenom proto, že jsi to tady jako takhle, co jsi teď řekl, ale
Prostě Jasně, i z chápu. tebe cítit ta pozitivní energie a takových lidí jako Filcos, není hodně v dnešní díky za době, protože follow. každého furt něco trápí. Špatný telefon, starý telefon, vole, špatný auto, musím do práce, blablabla, ale z tebe je úplně cítit, jak jsi pozitivní a jak Mhm. to bereš úplně všechno ten život s humorem, tak jako víš, jakože září z tebe ta energie a mega cením, kámo. Je to někdy těžký, ale já se vždycky snažím prostě hledat to pozitivum. Jo, to je správný a kež by měl každý takový jako přístup, víš co. Jsi Takže, frajer. přesně, Až z toho mám musí kůži. Srdíčka, Jo. srdíčka do chatu. jo. A díky za follow, co dali na mém Twitchi. Jo, Chat Bandit streamuje, tak mu běžte dát nějaký followy. Když bude streamovat, tak tam někdo můžete za ním dojít, takhle. Podívejte, on tam dokonce je vidět, no to máš krásně webkameru. Podívejte, Mám chat, CSko scénu. podívejte, chat, běžte mu tam dát nějaký follow, když bude Bandit streamovat, můžete ho díky přijít za follow. pozdravit. No, podívejte. Co tam máš za hráče za tebou, co to tam je? Igil, díky za follow. Co myslíš? Jo, no tam ten na tom plagátu. To je ten Pelty. Kdo? Pelty? Pelty. Manchesteru? Mr. Fotbalista Potržítko vsil, nějaký? díky za follow. CSko hráč. CSko hráč. Pelta? Samozřejmě chat, tady tuhle krásku. Aha. Kde jsi to vzal? Mredusak, díky za follow. To mystery boxu přímo na Fady. Jo, koupil jsi nebo dostal? Koupil. Jo. Perdy, jo, perdy. Pelty. No. Grizzly, potržítko, On teďka potržítko, hraje sas, o- díky za follow. U Unit je. No možná už Akademii. někde jinde dokonce. Bandite. Možná už Jeden někde jinde. Typhoon 1, díky za follow. Dark Tigers je. Jo, Dark Tigers. No, to je Unit, no, Akademie. Dvojité Jo, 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 jo. VHATUPBO, A ty máš barák jedna nebo díky byt? za follow. Máš velkou místnost. Máš podle mě místnost jak já byt, kámo. Balák a to, že bydlím s bábou Shinix, a potržítko, statou. sas, díky za Jo. follow. A kde bydlíš? Jakože, Uložičů, jako. ne, jakože Třinec. ve městě. Třinec? A fandíš Třinec. ocelářům? INSERTYS2, Ne? díky za Kometě. follow. Kometě. Jo, Komet- přesně. Kometě Komedě. taky ne, ale blízkých je to spíš směrem Spike. Wow. KLBISK Takže O34, fandíš komu, díky jako? za follow. Kalovi malu. Neříkej Pardu, jo, Karlovy Vary, jo, tak to je v Romy, pohodě. mám Pardubice. dolosováno, mám připravený tým. Dobře, tak já to tady jdu taky dolosovat 11 a jdem na to, já ti zatím pošlu IP adresu. PROGRSS11, díky za OK. follow. A jinak, já nevím, Tady jestli máš. to neviděl, ale já OK. jsem dával jeden příspěvek, to ti tady ukážu aspoň. Theodor, na tom Tak díky já jdu za na Discord follow. a čekáme na serveru od Romy. Jo, A jo, tohle jo, jsem- Gele tohle má jsem robotu díval. Gele, taky. Jakou má pohrajeme vůbec? Cobblestone má, no, Cobblestone. SLIMACIK Legendární. 123, Ok. díky za follow. No, pojde bandite. Máš to na streamu, to jsem sdílel. Taky Jo, příspěvek. to jsi hodnej. Plus rap, Jinak, kámo, plus Co rap. říkáš na můj přechod scény? Dobrý, kámo, vidíš, tak to profesionálně nemám naladěný ani já. Flashbang. Normálně tak to nemám ani naladěný já. To je to chat. Bandit má normálně lepší scény než já. Ruča má rád jiný flashbangy. Kde pak je Lumia, kde Přes- pak je? Ne, Už jí hledám, počkej. Aj. Ne, já mám taky přechody flashbangový, ale trošku jinak to Jo, já vypadá. vím. Počkej, já musím ji losovat, nebo to, ať to ten Mára stihne. Chat, poslední šance napsat ročník ticket, mezera minimálně jeden ticket vám vezme 50 rocket pointů. Beru 2 lidi za rocket pointy nebo 3. Jdeš ten langoš nebo ne, musíš už vytknout verdikt. Hodil jsem tikety, takže je to osudu. A nechceš jít, když tak, že ho nevylosuje, jo? Ne, Máš- musím zasloužit. Dobře, tak 3 tikety půjdou tady za RPčka a jednoho vezmeme zase z normální losování, jo? Takže to, hoši, já se mutnu a než bych vás chtěl vyhánět, ale přijde sem druhá várka, on má razpicha, má za Jasně. půl hodiny kde být, Nebo- takže to. Tak dáme zase Ok. někdy nějaký subgames nebo něco, a, nebo malování třeba ještě dneska, když bude čas. Kdyby něco A napíšu. Tak. Jasně, jo, bandite. zahuj. tak díky bandite, Nejvíku a Langoši za hru. BITEK437, díky za Ale jedno, follow. že jsme vyhráli nebo prohráli, hlavně jsme si zahráli a já jsem si zahrál dobře, takže měl jsem strach, že nás tam budou hantit ty desítky, ale nakonec jsme... Hele, jako řekl jsem na začátku, že si dáme jedno kolo, tak dobrý a dali jsme jich 10, takže jako sice trošku trolili, ale jako na to se historie neptá. 10 kol bylo? Bylo. A to je dobrý, jako.
Takže hlavně jsme si zahráli, Joši, legendární mapu Cache. A bavila vás ta mapa jako takhle, kdyby se vrátila do aktivního půlu? Ještě řekněte. Strašně se na ní Jo, těším. tak mě Že baví co, všechno. těšíš? Jak svině. No, ale mohla by být taková, ale ona bude jinačí. To bude ta pičovina, kterou jsme hráli na tom charitativním streamu, jestli vzpomínáš. Nevím, no. Tak to nechci. To bude jako trochu jinačí, no, jako jaký zelený a tak, no. Tady to bylo Jako v pohodě. tam ty FPSka jsou jako hodně bídný. Když si to nějak jako nesprovozí, tak to bylo strašný, jako. No. Se jako nedalo nahrát v tu chvíli. Když to vydali v ten nějakém první, druhý den, jsem to zkoušel a... Jo, no, je to tak, no. Tak, díky Joši za hru, krásný Vánoce vám přeju. Tebe tež krásný Vánoce. Díky za podporu, Taky. díky, že chodíte a se vám daří a však se vidíme dál, tady jenom Tak, pokračujeme v jízdě. Tak se mějte, boys, Zatím. pa. Čau. Pěkný svátky. Taky, Čau. tak. Disconnected. není chat. Jak se máte chat? Po chvilku pokecáme a půjdu končit, protože dneska ani neměl být stream, zapnul jsem to kvůli tomu, že jsem byl vylosován. Ale díky za follow, já to zkusím tady přečíst, díky Vítek, díky za follow, Smíček, sorry, jestli to čtu blbě, ale mám pomysl řečením, 1, 2, 3 za follow, díky za follow, díky za follow, všem prostě, co dali teďka follow, díky za follow, vítejte tu, jestli zůstanete nebo nezůstanete, půjdete dál, tak nevadí, samozřejmě to, že nezůstanete, ale vážím si každé podpory. A zítra by jsem chtěl dát stream, nevím ještě, uvidím, jak to budu mít zítra. Možná si dáme nějaký vánoční stream. Díky za podporu, vážím si toho. Já vás počvu zpátky za Momčou, dáme mu late. A díky, že jste tu byli a uvidíme se asi zítra, že budu streamovat. A fakt si toho cením. Každý follow a i ten, co jsem nepřečet. Jak se dělá ten late? Jenom. Já to musím asi, mě to tu nevyskákuje. Počkejte. A ještě má nějaký dotaz, než to vypnu, tak můžete povídat. Cokoliv odpovím hnedka. Je tu jenom mám problém s... Jo, už. A jinak já vás pasu a díky, že jste tu byli. Na takový krátký stream. Vážím si toho. A hezké Vánoce všem. A zítra se uvidíme. Takže čus.